Ahoj u dalšího videa. V poslední době slýcháme často slovo ICO. Co to vlastně je ICO? ICO je anglická zkratka. Pochází to z Initial Coin Offering, co se dá volně přeložit jako prvotní veřejná nabídka digitální měny. Jako je Bitcoin, tak je to prostě alternativní měna, která vstupuje na trh. Je to první veřejný prodej digitální měny ještě předtím, než se tato měna dostane na burzy. Projekty se snaží tímto získat kapitál pro svoje projekty. Dnes vám ukážu, kde se takový ICO měny nebo projekty dají jako pozorovat nebo najít. Já se hlavně koukám na tyhle webové stránky. Pod video vám napíšu ještě další alternativní webové stránky, kde můžete taky se podívat, jaký další ICO budou uveřejněny. Takže pojďme se podívat krátce na tenhle web. Kliknete si tady na Upcoming a zobrazí se vám nadcházející další projekty. Zde vidíte jako přehled nadcházející měn. Tak si třeba klikněte na nějakou, nebo já kliknu teď. Zde uvidíte jednotlivé projekty a údaje. Co je důležitý tady, je ve stručnosti napsaný text, o co se vlastně jedná, čím se bude ten projekt zabývat, co je zajímavé a kdy začne prodej takzvaných tokenů a dokdy oběží ten prodej. To ještě důležitý tady vpravo, jsou třeba webové stránky, nebo si tady můžete přečíst i white paper, to je jakoby víc o tom projektu. Co bych vám mohl doporučit, je si přečíst ten white paper a ještě předtím, než budete investovat do takového projektu, si to přečíst a jestli to vůbec má smysl. A tady dole vidíte ještě tým, který za tím projektem stojí. Doporučuji si ty lidi vygooglit, jestli jsou to nějaký známí, aby to nebyli neznámí. Když budete do toho investovat, tak vám doporučuji neinvestovat jako hodně, třeba jenom nějaký malý procento ze svých úspor, protože je to docela riskantní. Můžou to být i podvody a tak dále. Takže takhle ve stručnosti to jsou ICO a to je ode mě vše. Tak se mějte hezky a zase se uvidíme u dalšího videa.